jsme se toho chlápka zbavili. Jo. Dali jsme jí nahoru, bylo to perfektní, zbala u toho všecko, co k tomu patřilo. Pak jsme jí pěkně, chápete, co myslí? Co myslíš? No co asi, no, teď se. Přefikli. Jo, jo, furt nahoře, moc jsme si užili. Zvala u toho jak jo, tur, perfektní to bylo. Přefikli jsme jí na to, tata, perfektní. Tak se mi pak jsem se na ní podíval a zeptal se, máš ty taky nějaký jméno, miláčku? Hele. A mrkněte na něco. Perfekt. To teda jo. Tady se něco bude opakovat. Tak co si myslíte? No, co si myslíte? Jdeme na to? Pojďte, jdeme na to, pojďte. Pojďte. Hej, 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 prosím. Počko. Neboj se. Posolo. Koukej zmizet. Hele, čekáte na mě? No, asi si půjčíme to tvoje auto a otáhneme až do Acapulca. Spajku, pust se do něj. Zabiju tě a červa ty hajzla jeden! Yeah.